Zdravím, milí soutěžící. Připravil jsem si pro vás Kive František ročníku 2015. Byl to pro nás opravdu velmi zajímavý kivečko. Právě z Frankovky 50% a 50% z Weiglu, což jsou naše taky velmi oblíbené domácí odrůdy. Leželi na malých sudech, takže malý sud Frankovky, malý sud Zweiglíku. Ročník 2015 byl rokem, kdy se mi narodil první ze tří synů jménem František. Můj otec byl František, prastařeček František a bylo to vlastně vyrobeno nebo produkovalo tohle víno k poctu všem Františkům z našeho rodu. Takže těšte se na to, věřím, že vám bude chutnat.